Čus lidi, tady Studio Damage a vítám vás u druhého dílu série, kde bojuje Rusko proti Británii. Ano, jelo to s vámi lidi. A dneska jsme tady u druhých týrů. Stav po prvním kole 1-1, protože to tady někdo ukapoval. A teďka jdeme s Medium 2 a T26. A jak jsme slíbili, změnili jsme mapu, jsme na Malinovce. Ano. A věřte mi, že příště to bude zase jiná. Tak jo. To nám za chvilku jdou mapy. Prosím tě, těch tam je. Takže, HPček máš víc, co? 190. Kolik ty? 180. Tak to už není zase o tolik. Rychlost. Tu ještě nevím, ale určitě budu pomalejší ještě, protože tohle je střední tank. Kolik, jak rychle to střílí? Tak pořád ještě nevím. Tak a taky to řekne, až to začne. Tak jo, 4 vteřiny nabíjení. 2 vteřiny nabíjení. Tak a rychlost... To není možný, teďka mi to jede 40. Tak to není možný. Počkej, už zpomaluju. Jsem měl trochu z kopečka. Těch 20 to bude. Kolem 20. Uh-huh. Tady jsou strašný kopečky, tady se to nedá určit. Kam jedeš? Na kopečky. Kde je tady kopeček? Uh-huh. Tak ty jdeš tam, jo? Kapovat. Co myslíš, že mě teďka napadlo? To neuděláš. Ne. To uděláš. Ne, neudělám. Když tak až při druhý bitvě. Takže Rusáci, aby udrželi s Britama krok, musí kapovat, jak vidíte. Nebo spíš slyšíte. Ještě není nic vidět. Jinak tenhle ten tank je dost podobný tomu starému. Ty jedničce. No a já přišel po buřinku. Tadyhle v tom není rozdíl. Akorát tadyhle ty zpětný zrcátka nebo světla nebo co to je na tom pásu, to budou světla. Kdo by potřeboval zpětný zrcátka na tanku? Matildéma. Já vím, ale když narazí, tak to zničí. A co když jí ty zrcátka ustřelej, co? Ty jsi mi ustřelil zrcátko. Myslím si, že jsme se zase dokonale minuli. Kudy jsi jel? Na kopec. Tak já jel neúplně na kopec. Já jsem jel tou kratší cestou. Víš? Pod kopcem? Mhm. Tak kam až jsi dojel? Jseš na druhé straně? Mhm. Cože? Kde jseš? Mám stejnou otázku. Zajímavé. Co se dá, když se já dozvím odpověď? Tak prej Rusáci, jo? Hovno, drukové. Já ti jenom ukazuju, kde jsem. Tak co, pojedeš za mnou nebo ke mně? Uvidíme. Tak já si počkám tak, abych mohl sprintovat zpátky a zároveň ti odstřelovat. A teď bude dlouhé čekání. Bude čistým obsidian. Proč? A proč nebude to? Tak co? Ale Vojto, zničil mu ten obsidián. Ne. Teď ne.
Kde seš? Pořád na tom stejném místě, já se nehejbám. To já ani nešahám na myš a na klávesnici. To není možný, ty tu nejsi. Kde bych měl být? U mě ne. Mhm. Teď už šahám na myš, ale... Ty mě nevidíš? Ty mě jo. Ne? Kde jsi? Kde jsi? Ty nejseš na mým kapu. Jsem na tvým kapu? Nejseš. Jsem tak 10 metrů od něj? Přibližně? Asi spíš 50? Prostě jsem v blízkém okolí kapu. A možná dokonce tobě motorem. Možná. Kde přesně jsi? Já ti to ještě budu říkat. Tak jinak, vystřel do vzduchu. Já pak vystřelím taky. Sválně. A, tamhle. Ok, teď jsi mi byl v motoru. Byl, to mě potěšil. Kurňa. Kurňa. Penetration, penetration. Prosím! Ne! Penetration! Ok, takže Rusu se stává do vedení 2-1, ale ještě je tu jedna bitva. Tak jeden. Já si náboje nezapomenu. To je ale škoda. Víš, že bez náboje je to mnohem lepší? Jo, tak si to zkus. Já už jsem si to zkusil. No tak vidíš, tak si to zkus znova, když se ti to tak líbilo. Je. Našla řeč? Ne. A chtěl jsem kýchnout. To mě se chce každou vteřinu. Nejlepší je to, jak zjistit. Zapnu natáčení a ty začneš strašně kašlat. Ne, jako, že ty... nebude vadit, když si špízíš, nebudu teďka. Tak bude? Je jasný, že tě musím trefovat. To nevydrží. Co je? Kde seš? Tak jo, tak já si to dám. Pane Smrtonu, jde, pač ty. Já vůbec něco říkám. No tak objednáš si dva, pač... Mě to jedno. Tamhle ten hajzl. Jdu do toho mekáče. Já to nemůžu sežrat všechno. Teďka tě zabiju, prosím, prosím, ne! No dobře, tak na jídlo nepůjdu, tak já na to koupím ten čaj, no jenom. Tak, nepůjdu. Díky tomuto, po tomto díle Rusko vede 3-1. A to se příště musí změnit. Takže... Já jsem teďka nemohl mluvit, takže co jsi říkal, já neměl sluchátka. Říkal jsem, že Rusko vede 3-1. Ano. A že v dalším díle se to změní. Zatím čus. Tak čau.